Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalších simíků. Dneska je to celkem po krátké době, ale mám důvod. Než ne, upřímně jsem se i na to těšila. Četla jsem všechny komentáře, protože naposledy jsem se ptala, co si chcete vybrat, aby Makanda byla. Jestli nějaký simorost, upír vlastně ne, vlkodlak, čaroděj, simorost a tak, to jsem říkala, mořská pana. Celkem se tam dost jakoby věci opakovaly, což jsem jako ráda, hodně lidí reagovalo. Nejvíce tam asi dával čaroděj a vlkodlak a rozhodla jsem se, že uděláme takovou multifunkční rodinu, že budeme tam mít úplně každýho. Takže Makanda se stane dneska vlkodlakem, nebo aspoň dáme pokus, a ostatní simíky, jako máme třeba malinkou, nevím, jak se už jmenuje, Gashandru, tak sice teďka má předpoklady na mořskou panu, ale zkusím ji předělat taky na něco jiného, aby se měli fakt multifunkční rodinku. Myslím, že tam by byl možná dobrý ten čaroděj. No, co, samozřejmě dneska se budeme teda věnovat Kassandře, zároveň dáme Makandu teda na vlkodlak a tam je to trošku svít, jako těžší, jo. Pokud jste viděli takovou minisérii s vlkodlakem, tak tam to bylo fakt jako obtížný. Jediné, co jsem tady ještě změnila, tak je Kassandřin pokojíček, udělala jsem ho do jakoby tý růžový, sice jsem tam říkala, že já to moc nemám ráda, ale tady usím mi to nevadí a dole jsem už udělala taky takový menší hrací koutek tady, takže si myslím, jako, že jsme asi vybavili v podstatě to, co jsme asi chtěli a potřebovali. Ale máme tady novou vývojovou stádii, prostě jako konec, dám si ji představit. Minule jsem řekla, že ji nemám ráda, nebo respektuje se mi zatím nelíbí a pár lidí tam řeklo, že jako upřímně, že taky jako se jim to zatím moc jako nezamlouvá. To si budeme, vypadá to jako batole, to sice trošku menší, má to jinou postýlku a no, jak to říct, no, my jako s tím nic nemůžeme dělat, jo. Vlastně to jenom kojíme nebo krmíme, přebalujeme, dáme spát, můžeme tomu číst knížky, hrát si s tím, vlastně ani nemůžete nic učit, jo, což je taky napadl. A maximálně, co teda můžete dělat, tak je mu dávat ochutnávat věci, co by mu asi jako mohly chutnat, což je jako zajímavá. Na vaše mi začínáš brečet? Proč brečíš? Jsi smutná. Jsi pozornost. Vážně, počká, to si přečteme. Pro mě je to taky novinka, jo, takže si to musím všechno číst, aby jsme byli jako v obraze, bych řekla. Aha, chápete to, Kassandra si chce už spinknout, protože už je dlouho vzhůru, ale energie je zelená, zbytečný, ale bohužel to dítě bude řvát. Takže my si s ní tady chvilku poňuňám. Ježišmada, ty tam máš nějak moc akce, to je divný, ne? Zvednout a dát spát. A tě z těch kousla? To dělat nebudem, to všechno škrtáme, ty vogo. Ještě mi ukousne prst, co bych pak dělala, ty vogo, mít čtyř prstou Makandu, to jako ne. Chvilku se s tebou pohrajeme, že jo, utěšíme, dáme ti nakrmit a dáme tě chrápat. A dělá to fakt hodně realistický zvuky křičení toho dítěte. Pokud se někdy slyšel jako mimče jako křičet, nebo jako nějak si mumlat, tak je tam prostě jiný zvuk než u klasického batolete, bych řekla, že prostě tam dali více realistický zvuk, což jako je hezký, ale mě to třeba strašně rve uši, jako nevím, jako křičení dětí fakt mi rve uši, nebo mě to aspoň vadí, jo, takže to třeba jako už teďka se mi nelíbí, protože to moc řve, ale mám moc hezký bodíčko, to jsme jí vlastně dali my. Máme sice 10 hodin, což je blbý, že vlkodlaci většinou, možná se tam ještě někoho mohli najít, ale oni jako nejsou moc, co si budeme, jakoby noční tvorové jako upíři, takže nevím, zda tam jako někdo bude, ale jdem to omrknout. Jak víte, vlkodlaci je dodatek, který něco samozřejmě stojí a máte tady dvě party, tady u lesa, a nebo tady jakoby tady máte druhou partu. Já jsem se vždycky hnala víc za tím lesem, nevím proč, asi se mi to líbilo víc ta atmosféra toho lesa, než tady v Maringotce, takže udělám úplně to stejný, já si navštívím jakože tady tuhle tu celou rodinu kvůli tomu, že tam je ten hlavní vlkodlak, ty smečky. Vlkodlakem není až tak těžký by se stát, řekla bych, že je to úplně jako jednoduchý, zrovna tyhle ty dva jsou nasraný, no super. Wow, to jsem si vždycky přála. Jdeme flirtovat, jo, já nevím proč, ale vždycky ráda předělávám simíky vždycky, když s nima klábosíte, protože asi je to rychlejší metoda, než když se jenom kamarádíte, jo. Takže udělám úplně tu stejnou taktiku a co si budem, prostě zase vás někdo něco kousne, nebo poškrábe, nebo něco takového, a pak se stanete teda vlkodlakem. Nic těžkého, jenom to seznamování je nadlouho. Samozřejmě, co asi budu zase dělat, tak bude samozřejmě tohleto, co tady vždycky máme, jo,
co musíme zažít, povýšení na mládě, stát se vlkodlakem, či s vlkodlačí knížky, ty si asi objednám, nebo respektive tady v knihovně se můžu na ní podívat. Vážně mi někam zdrhnul z opera. To jsem si vždycky přála, je tady někdo umřel. Je dokonce dva lidi, Fleck a Jacob Volkov. To budou asi dva vlkodlaci, předpokládám. A vždycky jsem tady sbírala houby, protože jsou tady zajímavé houby a můžete tady chodit i prozkoumat podzemní tunely, což je jako cool, zase si z toho něco jakoby přinesete. A přesně tady máte daní vždycky, jakože co se tam stalo, jestli chcete prozkoumat vrčení, chceme, nebo utíc a takový, je to fajn. A je to zase takový, jakože si počtěte, je to zase něco zajímavého, že tam jsou vždycky nějaký ty příběhy, cením si, že jsem určitě i něco získala, možná, nebo taky ne, že jo. A nevím, to je jedno. Mě by zajímalo, kde je ten můj týpeček. Já bych, víte co, zaklepeme na dveře, jestli zdrhnul. Já totiž nevím. Nikdo tady není? Tady je duch a tady někdo spí na palandě. Super. Očividně tady asi jako, podle mě jako ne, že by bydla celá rodina, to asi ne. Ale řekla bych, že celá smečka. A vlastně tady je ten jejich vůdcovský les. A očividně, jestli je úplněk, nemám páru. Protože tady jenom, tak víte co, tak se budeme povídat s touhletou ženskou. Protože tam ten mi někam zdrhnul u těch po čtyřech a nebudu ho tady nahánět. A to, že to je ženská, tak má strašně hluboký hlas, teda myslím, že to je, jo, je, to je ženská. Ten hlas. A co mě teda jako upřímně jako mrzí, že jako by ty vlkodlaci, že se s tím dali trošku víc pohrali, že jako prostě to, že všichni vypadají jinak, jako stejně, jo. Vidíte, poznali byste, že to je ženská, ne? Tam je to prostě škoda. Sdílet fotky miminka, to je taky nový, to neznám, to je taky něco novýho. Vy tam nic nemá, tam má jak nějaký dvě konverzace. Je, pana si děti nemá ráda. No dobré, tak o rodině mluvit nebudeme. Vlkodlací smečka, požád o přátelství, jasný, chceme být kámoši s touhletou smečkou, sice mi to je zatím k perdu, ale chceme být kámoši. Někdo tady ví, já jsem viděla v pozadí. Já, strach za tmy. Vlastně my se bojíme za tmy. Ježišmarja, to se budu muset zeptat našeho Ježišmarja. A přesně nejlíp je prostě kecat, když je, vám se taky narodila mimino. Či to je? Či to je mimino? Tam není jméno napsaný? Mazlic? To se ten narodil teď, nebo? Vidíte to, tam není žádný jméno. O, chudinko, mimčo. Kde má mamku? Že já se tady vlastně budu starat ještě o cizí dítě. Ale to nevadí, my se tady o to postaráme, sice nemá jméno, což je cool. Bohužel, jako nemůžete ho vzít domů nebo něco takového, jo? To nejde. Nevím, čí to je dítě. Zkoumat to nebudu, jdu si poklávosit s naším jako tím hlavním vlčím chlapem. No, moc se mi to zatím nedařilo, jak to říct, hlavní vlkodlak je tak trochu moroz a komunikace mi moc nešla, takže to budu muset ještě napravit, ale máme ho pomalu jakoby rozpracovanýho, ale jdu se tady starat o tu druhou moji část, protože by byla dobrá se o ní postarat. A ty si furt hraješ, ježišmarja, ona tě nedala spát, bože můj, táto. Doufám, že mi dneska nejde do práce, abych to stihla se o tom mimčo postarat, teda kojence. Že chudinka ta, ale přitom si jí spát nechcete, že očividně asi spala sama na zemi. Což není dobrý, není dobrý, aspoň ji nakrmíme, na záchod si dojde, vykoupem ji, pohrajem si s ní, aby chudinka nebyla tady sama. A krkla si, jo, tak tohle je hezký, jo, že tam přidali, že si musí odkrknout a tak. A dáme si, hele, dáme si bublinkovou koupel. On si taky budeš povídat, taťko. Děláte si, ježišmar, tady se mi nezměnila ty vlasy. A přidali tady tohle, to je taky cool, jo, že je víc zase realistický, že tam přidali tohleto lehátko, nebo jak to mám nazvat. Nemám páru. Na záchod, mohla by si použít plenku, abych tě mohla to přebalit. To vidíte vlastně taky poprvé přebalení. Použila si už tu plenu? Jo, už jo. Přebalíme jí, přebalit. A vlastně uděláme tady bordel, jo, čumte na to, prostě plína. Takže to musíte přesně vyhodit do koše. A myslím, že ano, i lahev, jo, tady máte, takže prostě zase bordel. Ale jo, je to fajn. Sice by ještě mohli přidat to, že třeba tu lahev berou z té lednice, to bylo ve dvojce v Simíkách, kvůli tomu, že to je více realističtější, než když to vytáhnou prostě z inventáře, prostě někde z kapsy, jo. Což je divný, hravá, super, jo, super. Ona tam sedí a on trůní. Skvělý. Jo, tuhle tu postýlku můžeme i vylepšit, batovací postel to dělat ještě nebudem, ale dáme tam ptáky nebo vesmír.
Vesmír jsem dávala minul, tak dáme ptáky. Bude tam takovej ten, nevím, jak to mám nazvat, prostě něco, co tam bude a co je strašně jako hezkýho. A ona mi tam rečí. Tak to prosím dodělej a dáme jí spát. Ne, ona tam musela. Dobrý, posteráno. Jo, tohleto. A nevím, jak se tomu říká, jo. Nemám páru, jo. Třeba mi to napište do komentářů, já to fakt nevím. Takže můžete i hrát ukolébavku, ale dáme spíš tu Kassandru, aby tam chrápala, takže se probuď. Hezký tam polož, ano. Vypráje pohádku před spaním a budeme se najíst, ty bys mohla usnout. Ať od tebe mám pokoj. Ne, to zní divně, to ne. Já děti miluju, jo, ale potřebuji dělat jiný věci tady. Najedli jsme se a teďka už potřebujeme hydrataci, takže hezky, ať se mi tady plave. Dala jsem jenom splývat na zádech, aby si užíval vodu. Úplně boží, čišmara z toho těla normálně slinta. Myslím na to koukáte, holky, věřím tomu, že vy taky. Sorry, kluci. Mama by se mi teďka už měla někdy vrátit z práce, takže ta se postará o malou, protože ona se teďka vychrápě a bude chtít jídlo. Takže vám rovnou i ukážu, jak dáme ochutávat dítěti, teda kojenci, nějaký určitý jídlo, jestli mu to bude chutnat nebo ne. Nebo ne, uděláme to s malou, takže dáme posadit se malou, posadit sem Kassandru a dáme pokusit pomoct Kassandře první jídlo, teda pokusit se vyzkoušet první dětské jídlo a skvělý. Mamka se vrátila, ty se hezky najíš, vzít si porci, odpočinci, po celý práci, ty vezmeš, ano, malou už nese a jdeme vyzkoušet první paků. Ovocné cereálie, pyré ze sladkých brambor. Většinou, co jsem taky měla zkušenost, tak jim chutnaly sladké věci jako většinou dětem, že jo? Protože teďka vím, že ségra zkoušela poprvé dávat malýmu nějakou takovouhle jakože stravu, nebo respektive jako nějaký příkrmy v podstatě už. Řekněme, zkoušela mu brokolici, což ne, že ne, brokolice by mi nechutnala, protože se taky na to moc netvářil. Takže mu taky nechutnala. Brambory sladký. Jo, očividně dobrý. Vypadá to, že jo, bezva, jídlo prý za sladký brambor chutná, takže super. A dělá s ní kraviny, což je mega cool. Moc hezký. Ježišmarja. Co si to tam zoprasila? Tak tohle je třeba hezký, že tam přidali, že to je jako fakt takový zase víc realistický a kouzelný. Dobrý, tak brambory chutnají. Vlastně tady jenom můžete jako ochutnávat, jo. Vlastně zmrzlina, mačkaný citron, to asi nebude chutnat. Ale zkusíme to určitě taky. Papája, mačkaná mrkev, to ji určitě bude chutnat, stopro. Jo, vypadá to, že jo. Nová oblíbená chutě a textury. Tak očivní to fakt chutná. Takže jako mi v podstatě i ten hlad trošku naženete, ale není to tak jako prostě klasická lahev nebo kojení. No, já jí stejně nakrmím z lahve, protože tohle jí moc nedá. A ona stejně za chvíli zase bude chtít jít spát, jo. A hlavně na záchod, takže já rovnou dám u ní, aby použila plenku, protože jí na záchod ještě bohužel nemůžu učit, což je trošku škoda, že musíte počkat. A dáme jí rovnou přebalit a dáme jí asi teda i... Uspíme teďka Kassandru tady dole. A tím máme tady u sebe, já tady budu dělat rovnou i dort, protože ji chci nechat vyrůst, protože chci s ní taky už něco dělat, jo. A vlastně tady je ještě takový blbý, že většinou batole hned usne, což tady fakt vždycky musíte uspat vy, protože jinak neusne a... Teďka tady představuju vlka dlakovi, já nevím, jak se jmenuje, Christopher, naší malou Kassandru. Dala jsem si ho takhle na, jak to říct, vzala jsem si ho domů, abych se s ním mohla teda konečně nějak zpřátelit a rovnou jsem dělala i dort pro malou, takže to svrknem hned. Požádat o prokleté kousnutí. Ve smečce jsme celkem oblíbení. Teda my ještě nejsme ve smečce, jo. Ale jsme už oblíbení. Máme to dobře nakročený. Takže Makando, prosím, pojďme kousnout. Vždycky vypadá, kdyby měli vsteklinu, jak jim začne vystekat ty sliny. Ale jsme kousnutý, potrvá to pár dní, ale důležitý je, jsme kousnutý a pomalu se začínáme přeměňovat, takže doufám, že to vyjde a přeměníme se. Jestli to bude úplně to stejné jako s tím upírem, sakra snad ne. Vidíte tady to kousnutí? Cool. Vážně jsem chtěla teďka použít ten dort a Makanda mi z toho kus
vezme, mi pokazila celý dort, jako fakt. Styď se, Makando. Chápu, že máš hlad, ale styď se. Já ho měla připravený teďka na růst našeho dítěte. Sakra. Druhý dort dělat nebudu. Já bych to ale tady lidi ukončila. Nevím, kolik to bude mít, ale řekla bych, že mít. Bude to dlouhé videjko. A máme to rozpracovaný. Zda to vyjde, to se dozvíme v příštím díle. Já to hrát teďka taky nebudu. Kvůli tomu, že chci, abyste měli moji reakci, zda se to povede či ne, na videu. Takže tady to ukončíme. Malou Kassandru necháme příště vyrůst do batolete konečně a budeme ji učit a bude to úžasný dítě, který bude učit se omlouvat a prosit a všechno, cokoliv okolo. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.